Čau ty lidi, vítejte u dnešního už 5. dílu na hru The Battle Cats. V minulých dílech tak se dali docela dobrý ohlasy, takže tu máme další, už 5. Ještě před začátkem toho videa, tak bych prosím like, odběr a zvoneček klidně a něco tam napište do komentářů. Tentokrát bych zkusil třeba 10 lajků, jo, nechci to zase nějak přehypit, ale když už tak zkusíme aspoň těch 10 a taky nezapomeňte napsat do komentářů, co si o téhle sérii nebo o tomhle díle myslíte a tak dále, co byste třeba změnili, co natočili nebo co mám udělat jinak, klidně i ne o té hře, ale vizuálně a jak to je teďka říkám, nebo něco takového. Teďka jsme vlastně v tom future, jsou tady ty mimozemštění a tak dále. Oh no. OK, to bude docela zábava. Tak skválně se ho dáme. Tam zkusím dát ještě nějakého bráka. A držte mi palce. Jo, dali jsme mu pořádně na frak, mimozemštěnou, něco. Jak nějaký přerostlej hlemíš nebo něco. Schválně si mě v komentech opravíte. Victory. Vyhráli jsme lidi. Schválně si tady ještě podívám do upgradeů třeba. A co tady můžu vyupgradit. Tady vlastně v rarech tak mám novýho. Jen ho najdu. Tady. Teď jsem z toho vyskočil. Nevadí, jsem zase najedu. Tak. A no, tak třeba ho v příštím díle vyzkoušíme. Tady ještě vyupgradíme na 10. A to už vlastně bude všechno lidi. Mějte se hezky, napište do komentářů, nezapomeňte na like a odběr. A čau.